sobotu 1. února se uskutečnilo oblastní kolo soutěže Dívka roku 2014. To je 7 statečných dívek pro dnešní odpoledne. Soutěže se celkem zúčastnilo 7 dívek, které se utkaly v 7 disciplínách. A výsledky byly víc než vyrovnané. Cenu diváků získala Veronika Špitalská. Na 3. místě skončila Tereza Šandová, na 2. místě se umístila Anna Šolová a vítězkou se stala Gabriela Alexandrová. Naší nové dívce roku gratulujeme a přejeme slečnám hodně štěstí v dalších kolech soutěže.